V neděli 8. září přivítali hlinečtí fotbalisté na svém hřišti soupeře z Holic. Po vcelku nečekaném vítězství v minulém kole na hřišti SK Chrudim se očekával i plný bodový zisk s týmem z nižších příček tabulky. Hosté však v Hlinsku domácí tým nemile překvapili a při vyrovnané hře se ujali vedení. Na vedoucí gól se hlineckému mužstvu do konce první půle nepodařilo odpovědět a tak se do kabin odcházelo za nepříznivého stavu 0-1. Po přestávce se hlinečtí do svého soupeře pustili s takovou vervou, že si hosté často pomáhali i velmi nevybíravými zákroky. Brankový zlom nastal po neproměnění vyložené šance hostí, kdy hráči Holic stáli před zcela prázdnou brankou. Po tomto zaváhání už byl na hřišti jen jeden celek, a to hlinečtí. Třemi brankami otočili vývoj zápasu a připsali si zaslouženě plný bodový zisk. Za hlinecké se v druhém poločase trefili Jún, Bouška a Cach. Hlinsko-Holice tedy konečných 3-1.